na kytáře. Můžu? Moment, já tě nemám. Nemám. Jo, já bych. Čověče, ty jsi se zdejknul někam? Já. No, teď on je první, no, to je těžký potom. Tak jo, no. Já se těším na ty záběry teda. Jo, on natáčí mě. No, zase mám dokumentaci, že jsem tu byl, je to dobrý. Já potřebuji do té branky nalézt nějak na šikmu, protože já jsem jinak obšu tím rámem. Tím mám strašný problém s tím rámem teďko. Ale tam si předtím byl dřevý ušit a jo, a tady to se stejí prostě to. Zlomená. Je zlomená a neprojetá. Už je zmasakrovaná. Ty vohnul na ten ten. Jo, tak zlomená. A byla to projet. Nemůže projet, ale pravda. Jak to tam bylo? Ta bude zlomená neprojetá, protože on jí neprojel půl kouta. Projetá, no. To je pravda. Takže neprojetá a zlomená. Tady je to blbý, protože tady to nemáš ani skoro kam pohnout. Ne, ale pohnulí na ten beton, že jo? No, takže... Tu chvíli je hotovo, to je stejně jako měl mladý na tom kamínku, že jo? Tam vedle, to bylo zase k němu nespravedlivý. Ne, to je... Ten skill, nebo co to tam bylo, taky pohnul na kámen, tam tu branku. Ale to ne... No ty si taky nepohnul až na zem, ale jenom na ten kámen, že jo? Nebo... A měl si jako zlomenou... To je stejný jako tohle. Ale tady je úplně jasný, tady to je... To ne. Ale že bych ji možná projel s tím jedním dotykem, že jsem. Ne, ona si lehala, Já jsem se tak krásně najížděl, ne? A já jsem se tam na ně taky chytil. A předtím jsem říkal, hele, drží na něm a obědu ho. Je to takový paradoxy, rozumíš? Řekl bys, že tady položíš kolo na šířku do toho, jako se povedlo Karlovi. To je nepravděpodobný jako svině, že jo? A je to přesně ten rozměr, jako položit tam kolo na tam je. To mi štve. Ty říkáš, to přece není možný položit tam auto, tak aby tam to kolo sile. Yeah. Ale kdyby se o to snažil, tak se ti to nepovede. Ne, ale tadyhle, na Hedovadě, víš? No, tam se mi fakt zemřel. Já pojedu pak. Thank you.
Přežil jsi. To jsem si Sedm.